Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl láska. Metalový máj z válku Pažběhla. Z 5. května ve Vršovce u Nového Města nad Metují. Tortary, Ador Dora, Terror Incognita, Stone Lives a další. K tomu točené prase, pivo a pohoda. Více info na Facebooku Metalový máj. Hlavní partner Radio Hej.